chceš věřit něčemu. Chybí ti síly, abys dál vstal a šel. V kapse pár drobných a nemáš na to, co bys chtěl. A tak ti říkám, když ztrácíš víru, zavolej těm, co máš je rád, že nikdy nevíš, co může se stát. Hoď trafle za hlavou, měj dobrou náladu, když nikdy nemáš všechno, co by si chtěl. Má to svý důvody, hoď se do pohody, kdo lásku má, má vše, co kdy měl. Hoď trafle za hlavou, měj dobrou náladu, když někdy nemáš všechno, co by si chtěl. Tak, šestý díl Ambrozy, ale vás tady teďkon je. Takže Honza Hajduk, ahoj Honzo. Ahoj. Mirka Šimrlová, čo Mirko. Heavy je zda Gábina Goldová, ahoj Gábi. Dobrý den všem. Renáta Altmanová. Ahoj. A Jana Medvědová, ahoj Janě. Ahoj, ahoj. Tak jak to bylo dneska s tím moderováním? Kdo moderoval? Zvedněte ruku, kdo moderoval. Já, já jsem moderovala prosím v kuchyni a to bylo daleko lepší, než když tady vlastně Duňa s Juanem moderovali ve studiu, protože já jsem mohla koštovat. Tak co jsme dneska vařili, vzpomeneš si? No jistě, tak. Vařili jsme medvědí kuřecí směs z rýží, kterou Janička drží. A ta kuřecí směs se dělala vlastně s šampiony, porkem, cibulkou, na kari, pepři a co tam jsme ještě dávali? Solamil, šlehačka, ano, pory, jo, a samozřejmě tu šlehačku. No to nechá. Tak prosím tě ochutnávej, ať víme, jak to ochutnávej. No jistě, jdej se do toho. No nejdřív ochutnáme. Já ale budu mít potom plnou, no. No tak zkusíme to. Tak dobrou chuť. Tak jdeme na to. Takže tak řekli takhle kuřecí nudličku, šampion. Tiše závidíme. Jaký to je? No výborný. Počkej, ty se mračíš? Já? No, ty se mračila. Takže, protože se mračím, že můžu jenom ochutnat a nemůžu to sežrat celý. Luxus. Dobře, co jsme dělali jako druhý, Gáby? Jako druhé to byly vlastně jablíčka v župánku. V župánkové peřince je to tak. A ty jsme smažili v těstičku a obalovali jsme to následně ve skořici a cukru s vanilkovou příchutí a samozřejmě to zastříkaný s šlehačkou. Tak, 3, 2, 1, teď. Už můžeš. Ještě. Ale dobrý, už se dejte do toho jídla. Jste hezky ukrojil akorát, kouka. Tak co? To je podvod. Jak to? Celá Bible je podvod. Eva svedla Adama tímhle, ne obyčejným jabkem. Proč Gábi neochutnává? Protože Gábinka už ochutnala. A ona vařila vlastně to. Ona vařila a ochutnala, ježiš, já těch jablíček měla no minimálně jedno celý. Tak vy zatím jeste a já teď řeknu, že Gábi, my proto máme taky překvapení. No. Tamara, jak se jmenuje Tamara dál? Tamara Novotná, sousedka moje. Tak Tamara Novotná ti něco vytvořila, jo? Tak předávej dárek. Tak Gábi, ano. Jelikož mám sousedku na ručičky ohromně šikovnou a myslela jsem, že se tady uvidíme, tak jsem řekla Tamčo, vytvořte něco na ten něžný krček týhle krasavice a Tamča sedla a vytvořila takovýhle náhrdelník a já doufám, že kdykoliv budeš zpívat, tak to bude naprosto úžasný pocit, protože budu s tebou. To je hezký talismán, moc děkuju, Tamaru děkuju moc. A já, protože mám úžasného agenta a zároveň manažera v jedné osobě, tak jsem tušila, že dneska dostanu dáreček, nevěděla jsem fakt jaký. Tak jsem si pro jistotu vzala sebou CDčko a milé Tamaře, teda s poděkováním za tenhle ten úžasný náhrdelník z perliček posílám své CDčko. Yeah, ráda předám. My taky děkujeme. Hlavně nesmíš to ukrát, Renčo, prosím tě. Takže všichni, co jste dnes tady za Ambrozy, mějte se krásně, zase se někdy uvidíme a ahoj! Ahoj!